Rozhledna je moje třetí album po Sudétě a autobusu do Podbořán. Právě jsme dokončili ve studiu hrubou stavbu Rozhledny. Na té hrubé stavbě se podíleli Josef Štěpánek, který hrál na kytary a na banjo a na lap steel, pedal steel. Další kytarista Marek Štifter, který se zároveň staral o zvuk. Basista a kontrabasista Jan Stibůrek, hráč na Hammondovy varhany Jan Kořínek a bubeník David Panštof. Z Rozhledny lze zahlédnout zmizelá města. Most, Přísečnici, Starý Kladno, údolí Johana Antona Breiteho, poutní kapličku Kristýny Ringlový. Málo mandoly. Trošinku přidej mandolu asi. Jo. Takže první mezihru, že bys tam vstoupil nějakou melodii nebo něči. Pak jsem si ještě říkal, jestli neudělá takový jako vždycky položení na ten motiv po té mezihře, jako zahraju. Chystáme se teď rozhlednu ještě trošku vyzdobit a jak se to povedlo, budete moct posoudit tak někdy v půlce května, kdyby to album mělo vyjít, anebo 8. června v pražském Jazz Doku, kde bude křest. Rozhledna vyjde v nakladatelství Galén a o grafiku alba se budou starat Karel Haloun a Luděk Kubík. A za podporu děkujeme vápence Čertovy schody a firmě Grešík. Tak vzhůru na Rozhlednu. Jsi známý svýma železničníma zážitkama, který zhudebňuješ, co bylo to na tohle? Ta písnička, kterou jsme teďko hráli, ta vznikla na základě sady velmi, velmi podivných zážitků. První podivný zážitek byl koncert v kostele svatého Václava v Děčíně v Rozbělesích, což je vesnice, která zarostla do průmyslového předměstí Děčína už někdy koncem 19. století a jejich farní kostel stojí dneska v řadě továren, tak člověk jde po té tovární ulici a tam je prostě strojírna a barokní kostel a se pokračují ty továrny. Když to člověk se chce vidět ten kostel zezadu, musí se dovolit z vrátního a vstoupit na tovární dvůr. To samo o sobě je poměrně přízračný. A vracel jsem se domů, v Německu byla stávka železniční a noční vlak Euronight přijel se dvěma vagónama zpožděný a byla noc zatmění měsíce, zapadlo slunce a my jsme vyrazili tím Labským kanionem do Prahy a tam nastal takový atmosférický jev, na který jsou tam místní zvyklí, ale já nebyl, najednou zapadne slunce a ta krajina se tak jako zvláště barevně sploští a začne postrádat všechny běžné barvy. Tam jenom černá, šedomodrá a do toho z toho Labe začínají stoupat mraky, které mají takový velmi strašidelný tvary, mátoch a takový jako mimozemský postav, který se po člověku natahují. A mě vlastně v tu chvíli bylo v tom vlaku nesmírně úzko. Vy
Vidíš, Euronite má zpoždění, když při zatmění měsíce v Labi šumí tisíce duší. Které se bojí psi i sovy. Jsem zase zpátky doma, za okny obrazovky novy. Jsem zase zpátky doma, jsem zase doma, ale jiný. Viděl jsem temné luny stíny. Euronite má zpoždění, když při zatmění měsíce v Labi šumí tisíce duší. Víš, Euronite má zpoždění, když při zatmění měsíce v Labi šumí tisíce duší. Víš, Euronite má zpoždění, když při zatmění měsíce v Labi šumí tisíce duší. Víš, Euronite má zpoždění, když při zatmění měsíce v Labi šumí tisíce duší. Zkusíme ještě jednu, ale byla super. Jo.